si v Biblii pasáž a teď ti to přijde do té situaci, řekneš, aha, to je odpověď na moji odpověď, to je odpověď na moje otázky, kterou já hledám, na můj problém. A tak to je. Takže chci tě pozbudit, znovu tě chci pozbudit, vem si Biblii a čti Biblii, ale nečti tak z povinností, nečti, že prostě musíš, ale čti tak z porozumění, s láskou k Bohu. Protože jaký máš vztah k Božímu slovu, takový máš vztah vlastně k Bohu. Takže já bych chtěla, aby jsme dál pokračovali tady v tom první list Petru, 4. kapitola, 15. verš. Ale ať nikdo z vás netrpí za vraždu, za krádež nebo jiný zlý čin, anebo za intriky. Takže myslím, že můžete mnozí z vás se se mnou zhodnout na to, že tento svět vlastně dělá špatné věci, že krade, vraždí, dělá různé jiné zlé věci, anebo je hodně intrik, přetvářky. A toto Bůh nechce, aby ty si dělal ve svém životě, protože pokud toto děláš ve svém životě, no tak pak kvůli tomu prostě můžeš trpět a trpíš, ale pak to neoslavuje Boha. A 16. verš nám říká, kdo však trpí za to, že je křesťan, ať se nestydí, ale slaví Boha, že smí nosit toto jméno. Takže kdo však trpí za to, že je křesťan, když ty jsi křesťan a trpíš za to, že jsi křesťan, že věříš Boha, když jsi na to hrdý a říkám, já jsem hrdá, že věřím Boha, já jsem hrdá, že jsem křesťanka, jsem hrdá na to, že se prostě nebojím říkat to lidem, že jsem věřící, že věřím Boha, že mám s ním osobní vztah, že jsem uvěřila v Bohu a že žiju život s ním. Já jsem hrdá na to, že prostě jsem křesťanka. A já slavím tím Boha, já slavím tím, že nosím jeho jméno, já jsem na to hrdá. Já mám značku na sobě, že jsem křesťan, já se za to nestydím. Takže když vlastně trpíš pro jméno Kristovo, buď rád, raduj se. Raduj se, že prostě trpíš, protože jsi křesťan.